Martin Netolický je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Hejtman Pardubického kraje. Stále velká gratulace, protože jako poslední sociální demokrat držíte tu vlajku, co víte. Dalo by se říct. Mimochodem tedy sociální demokrat tělem i duší, předpokládám ještě stále velký kritik spojení sociální demokracie s hnutím ANO. A dokonce jste vyzval nedávno, aby se tento pakt zrušil, aby došlo k rozvodu. K čemu by to teď bylo dobré, pane Netolický? Tak na časování se mě ptá kde kdo, to je pravda, ale víte, já si myslím, že jsme si na časování nevybrali a je potřeba být rozumný, protože to, co se dělo minulý týden v poslanecké sněmovně, byla přesně ukázka toho, že ta vláda de facto v tou nocí z 19. na 20. listopadu skončila, protože ty ad hoc koalice, které se tvoří tu pro stavební zákon, tu pro prosazení daňového balíčku Andreje Babiše, upřímně řečeno předloženého v době nejméně vhodné, protože v země je v ekonomické recesi. Alena Schillerová, paní ministryně, nás dnes jako hejtmany informovala, že se dá srovnávat se situací v 30. letech minulého století, tak ta koalice prostě funguje spíš, bych řekl, na takové rutinní záležitosti řešení krizových situací v rámci koronavirové krize, ale bohužel nemám pocit, že by byla kompaktní, protože ty názory na celou řadu zásadních věcí se velmi liší a já se nedomnívám, že prostě ten takzvaný, jak někteří říkají, pravolevý střet se má odehrávat ve vládě. Takovýto střet se vždycky odehrával vláda versus opozice a není úplně správné, když jeden z koaličních partnerů vytěsňuje toho druhého. Takže ta výzva byla logická, navazující na ten vývoj v poslanecké sněmovně a já si myslím, že tam nemůžeme prostě fungovat za šašky. Dobře, pan doktore, tak já jenom cítím z mého pohledu, logická nebyla, ale jsem to ochoten přijmout, když to nějak obhájíte. V čem byla logická? Respektive, co je to správné řešení za aktuální situace? Nové volby a Ivan Bartoš premiérem? Ne. Andrej Babiš klidně ať dovládne do řádných voleb a volby budou v říjnu. Nicméně ve chvíli, kdy vytváří koalice, dám například na příkladu nejenom tomto, protože tady víme, že pro daňový balíček vznikla ad hoc koalice složená z ODS, SPD a hnutí ANO. Pro státní rozpočet se zdá zatím pořád ještě, i když po včerejším jednání rozpočtového výboru nebo dnešním jednání rozpočtového výboru nebyl přijat ani návrh státního rozpočtu, tak je pro určité věci koalice ČSSD, hnutí ANO a KSČM. No a vedle toho například pro stavební zákon je koalice hnutí ANO, SPD a KSČM. To znamená, pan pravděpodobně Babiš, respektive pan Faltýnek, si vybírá pro konkrétní záležitosti vždycky koalici, která se mu hodí. No ale v té chvíli nemůžeme přece mluvit o koalici vládní, protože potom je to jakási zpráva země, ale kde jsou ty strategie a vize společné, ke kterým se oba dva partneři zavázali v koaliční smlouvě a programovém prohlášení? My si nerozumíme, pane doktore. To, co teď říkáte, to je bezesporu pravda. To jsou holá fakta. My to všichni sledujeme v médiích, ale já nevím, co je tím řešením. Opustit jako sociální demokracie, tedy koaliční partner vládu? Z mého pohledu nemá smysl být ve vládě, kde druhý koaliční partner nás tam nechce. Takže opustit. A ano, z mého pohledu ano, a pan Babiš je natolik schopný v tomto volebním období, zdůrazňuji, politik, že pragmaticky evidentně je schopen jít do vlády s kýmkoliv, takže on si to sestaví. Určitě si to sestaví a určitě i on sám vnímá, že předčasné volby by pro něho, pro tu konstelaci celkovou nemuseli dopadnout dobře. Takže to je můj osobní názor, já jsem ho prezentoval a pro mě je to definitivní tečka, respektive tečka Martina Netolického z hlediska jakéhokoliv vysvětlování občanům, veřejnosti a dalším, kteří se mě ptají po celé období, prosím tě, proč jsi, nebo vy jste ještě pořád ve vládě s tím člověkem. Já to vnímám tak, že je to definitivní vymezení se, protože já vnímám to, co se odehrává v politice, v české politice. A ten minulý týden byl prostě dokončením a řekněme ta poslední kapka, kdy jsem už musel se vyjádřit, protože to vyjádření vychází právě ze zkušeností například se stavebním zákonem a celou řadou dalších věcí, které podle mého názoru prostě probíhají nezávisle na vládní koalici takové, jaký známe. Je asi nutno říci teď, pane hejtmane, že tak, jak to líčíte, s ohledem na to, že vaše slovo teď nabylo na váze tím, že
jste jediný sociální demokrat, který obhájil post hejtmana, a takže musí vás brát vážně sociální demokracie, teď ještě asi vážněji. Ale obecně, když vezmete zájmy celé té strany a pominete teď jako váš osobní názor, jako, tak co myslíte? Je dobře obecně mít vliv na věci, tedy být u vlády, být u toho, mít ministerstvo vnitra, například ve vašem případě ministerstvo práce a sociálních věcí, v případě sociální demokracie? Co je lepší? Být někde za bukem, anebo být u toho? Je lepší být u toho ve chvíli, kdy ale ten druhý partner vás vnímá a má zájem o vaše názory a postoje. Pokud ten druhý partner to bere tak, jako že tam jsou do počtu a každou chvíli něčím vyhrožuje, to je až nedůstojné. Vždycky Andrej Babiš zvedne telefon a řekne, tak si běžte do opozice. Já jsem jednoho takového příkladu byl přítomen, protože jsem byl na poslaneckém klubu ČSSD a hovořili jsme například o kompenzacích pro kraje, které v době pandemie žádné kompenzace nedostaly. Mimochodem obce dostaly právě za takzvané vyplácení kompenzačního bonusu OSVČ, protože stát se rozhodl tehdy, že tento kompenzační bonus bude vyplácen mimo jiné z prostředků obcí a krajů, na kraje se vykašlal. No a byl jsem přítomen takového rozhovoru a jakési výhrušky a já si myslím, že je to prostě nedůstojné. Já vím, že veřejnost toto nevidí, protože to většinou dusíme. Já jenom chci zdůraznit, že to moje vyjádření nebylo plácnutí do vody, protože to byla eskalace prostě mnoha kroků, kdy si s námi prostě dělají, co chtějí. Já jsem o tom mluvil v minulosti s Klárou Dostálovou, protože ne všechny kroky Ministerstva pro místní rozvoj jsou podle mého názoru také v pořádku, ať jde o evropské fondy ve vztahu k obcím, krajům, protože já jsem regionální politik, tak se ode mě očekává, že hájím prostě území. Ať se jedná právě o stavební zákon, kdy Klára Dostálová de facto chce reformovat veřejnou správu, prostě rozmetat stávající model, de facto se nesoustředí pouze na ty klíčové otázky stavebního zákona, aby jsme zrychlili stavební řízení, ale de facto chce nový super stavební úřad, to znamená naopak vytváří byrokracii. Ale víte, ono se prostě diskutuje, na ty názory se nedá, protože je to asi v tom smyslu, no vy si tam něco žvaníte, my si to stejně uděláme podle sebe. No a pak, když s Klárou Dostálovou si píšu nebo hovořím, protože má ke mně blízko, my se známe ještě prostě z našeho společného fungování, kdy ona mi byla v tom prvním volebním období, kdy jsem se stal hejtmanem, jakousi poradkyní pro evropské fondy, tak ona mi řekla, že to je s náma těžké, protože furt něco negujeme. No, co máme chválit, když neustále ty jednotlivé kroky jsou totálně centralizační? A já bych pochopil, když by Andrej Babiš jednoho dne vystoupil a řekl, zrušíme kraje, obce a uděláme zase místní národní výbory a krajské národní výbory podřízené vládě. Ostatně jeho kroky... Teď už to karikujete. Prosím? Teď už to karikujete trošku. Ty ne, ono tak není, protože když Andrej Babiš nastoupil tehdy jako ministr financí do své funkce, tak přišel na kraje, na naši první asociaci a jeho základní otázka tehdy na té první asociaci krajů byla, budu parafrázovat, k čemu jsou ty kraje. No to znamená, my jsme museli vysvětlovat vlastně, k čemu existujeme, proč. Já rozumím tomu, že třeba každý není úplně informován o tom, k čemu jsou jednotlivé součásti veřejné správy, ale pokud jdu přece do nějaké pozice rozhodovací, ve které disponují veřejnou mocí, to znamená schopností ovlivňovat chování druhých, no tak přece musí mít elementární znalosti. A to je to, co mě na tom celém vadí a bohužel mně přijde, že ta zkratkovitost v té politice v tuto chvíli vítězí. A já jsem považoval za správné říci, že sociální demokracie jako ten menší partner bohužel pravděpodobně v některých otázkách je ve vládě do počtu a když je do počtu, tak je lepší říci dost. Pane Netolický, řekněte mi ještě upřímně, tento váš postoj, který je naprosto legitimní a teď vám hodně lidí naslouchá, někdo souhlasí, někdo ne, ale není to právě ten problém sociální demokracie, protože já už zase cítím jako pozorovatel zvenku, že už jsou zase různé proudy v sociální demokracii a zase se to řeže mezi sebou. Už se to seřezalo na 5% nebo na kolik. Mám obavu, abyste tak dlouho mezi sebou nebojovali, až vám zbude Lidový dům a žádná celá 0,6%. Není i toto jeden z pohledů na tu věc? Tento pohled být může.
Na druhou stranu, ten vstup do vlády sám o sobě byl poměrně divoký, protože probíhalo takzvané vnitrostranické referendum, to znamená, že to bylo zhruba 6-4, když to tak řeknu, 60% bylo pro, 40% proti, takže samozřejmě je velká skupina lidí, kteří tehdy nesouhlasila. Já chci trošku jako naznačit, že třeba i v našem regionu sílí hlasy velmi výrazným způsobem i od těch, kteří podporovali vstup do vlády, že to už je nedůstojné. Čili on se ten názor postupně mění. Hovořil jsem během toho týdne, co jsem veřejně se distancoval svým postojem od stávající vládní koalice, s celou řadou starostů, které ještě máme, a říkám ještě, protože ten pokles v minulosti způsobil samozřejmě volební porážku v komunálních a nakonec i v krajských volbách. A oni to kolegové vnímají stejně, protože my jsme byli ti, kteří upozorňovali na celou řadu záležitostí právě třeba v oblasti regionálního rozvoje, místního rozvoje. Nebylo to bráno v potaz, dostali jsme se do situace, že tady dneska žebráme v Senátu. Já jsem včera strávil celý den v Senátu a jednal s jednotlivými poslaneckými kluby za Asociaci krajů spolu s kolegou Polčákem, který byl pověřen i Svazem města obcí jednat za obce, a v podstatě jsme prosili, aby zohlednili, že ta situace finanční naše je tragická a bohužel nebudeme mít za chvíli ani na provoz, a to není výhruška, to je realita, protože vidím, kam nám spějí daňové příjmy v době krize, a k tomu, když si ještě připočtu výpadek superhrubou mzdou, tak je to o tom, aby i ta vláda řekla, jakou roli máme vůbec hrát, jestli nás chce, jak jsem naznačil před chvíli, či nechce, jestli chceme všechno rozhodovat jako z jednoho místa, z úřadu vlády nebo z jiných ministerstev, anebo jestli chceme prostě mít územní partnery, kteří řeší konkrétní věci. A to jsou všechno tak zásadní záležitosti, že já, když jsem při jednáních o této vládě, a mimochodem účastnil jsem se jich, jo? Já jsem byl za sociální demokracii ve vyjednávacím týmu a pak jsem po přípravě koaliční smlouvy měl na starosti i dokonce místní a regionální rozvoj a veřejné investování jako téma, tak já můžu říct, že tehdy jsem se domníval, že jsme schopni v té vládě něco vybojovat, něco udržet, něco prosadit. Po 2,5 letech říkám, že je to z mého pohledu nejméně regionální vláda, která v České republice byla, snad od posledního rozhodnutí, tuším, Petra Nečase a Miroslava Kalouska o zrušení tehdy regionálních operačních programů, ale to jsou evropské fondy a složité věci, takže k tomu se nechci vracet. Kdyby něco hlásil jste do debaty, jo? Po nějakých 7, možná 10 letech ta vláda skutečně je velice centralizační a to mě jako regionálnímu politikovi velmi vadí. Tak. Svědomím toho, pane Netolický, že jste mi utekl z té otázky a já jsem vás to nechal doříct až do konce. Tak to teď vyměním s váma za jednu věc, když mě teď odpovíte na to, na co jsem se ptal. A položím tu otázku tedy jinak. Neuškodí tento taneček ještě víc sociální demokracii jako straně tak, aby za necelý rok u voleb nepropadla a neodstla se před branami poslanecké sněmovny? Myslím, že to kladu úplně zřetelně, tu otázku. Víte, ale tahle otázka je směřovaná především na vládní angažmá, tudíž na vládní posty. To je směřovaná posty. Na vás. Počkejte, ale já myslím, že směřovaná to meritum je o vládních postech a vládním angažmá. Já se totiž hlavně domnívám, že sociální demokracie si musí ujasnit, kdo je její volič, o kterého voliče by se měla ucházet i z hlediska důvěryhodnosti a toho nastavení jednotlivých osobností, kteří jsou v čele sociální demokracie. Protože já si třeba nemyslím, že některé návrhy paní ministryně práce a sociálních věcí jsou, řekněme, dostatečně promyšlené i směrem právě k těm pár voličům, kteří nám zbyli. To znamená, my si musíme opravdu říci, kdo je ten volič, o kterého se chceme ucházet. Nemůžeme být rozkročeni zleva doprava, jak Andrej Babiš. Si všimněte, že třeba příjmovou stránku státního rozpočtu řeší jako ultrapravičák a tu výdajovou, jako možná by se ani komunista nemuseli za ní stydět. A je zajímavé, že vždycky to musí být ale komplex opatření, který musí fungovat dohromady. A já si myslím, že my si musíme především stanovit, kdo je naším voličem. A já chci zdůraznit, že to není právě o vládním angažmá. Všimněte si, že opoziční strany jsou i dostatečným způsobem vidět se svými návrhy v rámci sněmovny, v rámci diskuze. A nemyslím si, že je to jenom o tom, jestli jste
ve vládě či nejste. Já samozřejmě chápu, že to má jisté výhody, ale také zdůrazňuji, že to má jisté nevýhody především ve vládě s Andrejem Babišem. Jak jste pravil před chvílí, to je meritum té otázky, jak nedávno řekl předseda jedné z mediálních rad, to je meritum jádra. Tak já to ještě... To řekl kdo? Jistý předseda jisté mediální rady, a to není vůbec důležité. Ale je to vtipné, já to od té doby používám. Jdeme k meritu jádra, říkal. Ale já se vás zeptám po třetí a naposled... To je jazykově zajímavé. Je to velmi, no. Mě totiž zajímá, jestli berete ohled na to, co si říkají voliči, na to, kdy jsou sociálně rozštěkaní. Už nevím, jak to líp použít. A zapomeňte na to, že existuje nějaké vládní angažmá, nějaký Babiš. Ale my se díváme, my voliči, na ty jednotlivé strany třeba jako na celek. Tak a co, když někteří voliči sociální demokracie právě čekají na to, že někdo řekne, že s Andrejem Babišem už toho bylo dost a je taky poměrně dost voličů, o tom jsem přesvědčený, kteří nevolí sociální demokracii právě, protože v tom angažmá je. To je totiž, volič sociální demokracie, to je něco jako... Vy na to nedokážete zapomenout, prosím. Pardon, něco jako laskavý čtenář. Prostě my si musíme říct především sami, kterým směrem se chceme vydat. A já jenom říkám, že s populistou Babišem, který je schopen vládnout s kýmkoliv, to není pravda komfortní. A všimněte si, že pokud minulý týden jsem zaznamenal debaty, já jsem dokonce byl v nějaké debatě s jedním poslancem Ferancem, místopředsedou rozpočtového výboru, který v debatě se mnou mluvil, že oni jsou ten pravicový světonázor. No tak to je to, co jsem vám naznačil. Pokud teda jsou pravice, tak ať to teda řeknou. Já si myslím, že dokonce i většina z nich tak smýšlí. Nicméně na výdajové stránce státního rozpočtu to nevidím. Takže je to prostě zajímavé. Poslední marný pokus, volili byste kdykoliv, kdekoliv na světě, i tam, kde nemají třeba Babiše, jo? Kdybyste, řekněme, žil třeba v Rumunsku nebo někde, volili byste politickou stranu, na které vidíte na první pohled, že je rozštěkaná, rozhádaná? Já bych volil politickou stranu, která má pevné hodnotové základy, která přesně ví, čeho chce docílit. A volil bych tu stranu, která bude hájit moje zájmy. A to je přesně to, co stojí, před čím stojí sociální demokracie v České republice. Řeknete si o předsednictví sociální demokracii? Neřeknu. Neřeknete? No, určitě ne. Proč? No to je úplně jednoduché, protože... Jste jeden z mála, kteří uspěli. Mm-hmm. Teď. O tom se dá pochybovat a velká gratulace. A tak kdo jiný? Já chci vést především tu programovou debatu. To je prostě v tuto, a to zakotvení, to ukotvení. A proč nechcete vést stranu? Podívejte, já jsem regionální politik, řeknu Pardubický kraj. Já jsem to i říkal před volbami, že se nebudu ucházet o žádnou funkci ve vedení sociální demokracie a nechci kandidovat ani do parlamentu, protože je to sice nevýhoda, protože vidím, jakým způsobem jsou bráni ti, kteří... A já jsem třeba proti kumulaci funkcí, jo. Ale když vidím, jakým způsobem je brán názor hejtmanů, kteří tu funkci kumulují, to znamená, že mají paradoxně i větší vliv právě v poslanecké sněmovně nebo senátu, tak je to možná ke škodě. Ale já prostě mám nějaké principy a jedním z těch principů je, že nebudu kumulovat funkce. A já jsem to takto řekl před volbami, říkal jsem to zřetelně a jasně. Myslím, že regiony, a teď nemyslím jenom Pardubický kraj, ale obecně regiony a obce města mohu hájit poměrně výrazným způsobem i ze stávající pozice. A já bych rád, abychom se skutečně vrátili k přípravě dlouhodobých vizí sociální demokracie, nežili ze dne na den, nepřemýšleli jenom o sociálních dávkách, ale měli recepty vedle sociální politiky i na další oblasti, protože my jsme takto fungovali. Já jsem 20 let v ČSSD, už se to, ono je to trošku už vidět, samozřejmě na mě vlasů není tolik, co bývalo. Ale víte co, je to přece o přípravě toho programu v tom smyslu, že jsme měli národohospodářskou politiku a recepty na ní. Měli jsme názor na veřejnou správu i fungování, právě třeba i na fungování obcí krajů. Měli jsme program životní prostředí a celou řadu věcí. A teď mně přijde, že ta debata se zbytečně zužuje směrem právě k MPSV. A já jsem to Janě Maláčové říkal, prostě ten život je pestřejší. A je špatně, když sociální demokracie ve vládě Andreje Babiše, který nejvíc rozhazuje všemi směry, je brána za toho, kdo nejvíc rozhazuje. To je totiž ten největší paradox, protože to není pravda. Takže je to podle mě o tom širším kontextu, dlouhodobější vizi
A to je to, co si myslím, můžeme nyní otevřít velmi rychle teda, protože v tom ten dubnový sjezd by měl definitivně rozhodnout. Pan Hamáček Jan je podle vás dobrým předsedou sociální demokracie? Tak Honzu Hamáčka, a řeknu tak, jak to je, znám velice dlouho a podle mě byl vynikající předseda sněmovny. A víte proč? Protože on je člověk kompromisu a v té sněmovně měl velmi dobré renome. Takže pro to období stabilizace, řekněme, si myslím, že dobrým předsedou je. Otázka je, jestli všichni místopředsedové, kteří jsou v současné době místopředsedy, jsou prostě dobrými místopředsedy v rámci jeho týmu. Já prostě si myslím, že to neplatí ve všech případech a o tom to by měla být debata na sjezdu. Ale Honza Hamáček je typ člověka kompromisního. Chápu, že vedle Andreje Babiše může působit jako ten měkčí, ale právě říkám, já za dané situace si právě myslím, že by nám prostě slušela víc opozice a Honza určitě by byl schopen vést stranu i v době opozice. Jaká bude vaše úloha, pane Netolický, teď toho nadcházejícího 3/4 roku? To znamená před volbami, v okamžiku, kdy tedy bojujete o hlasy nás voličů, tak Martin Netolický bude stát kde na té šachovnici? Když říkáte, že nechcete kandidovat, nechcete být předsedou? Já nechci být jenom kritikem, to znamená, já jsem naznačil, já bych rád přispěl v přípravě programu a to je to klíčové, protože ta strana se musí stabilizovat hodnotově především. A já jsem připravený připravit kvalitní program a ostatně i moje kroky, které v současné době se činí, tak jsou kroky proregionální, to znamená v oblasti místního rozvoje, veřejných zakázek, samozřejmě i těch záležitostí, které pod Ministerstvo pro místní rozvoj, když to tak řeknu, gesčně spadají. Protože si myslím, že tam je co zlepšovat, byť v programovém prohlášení jsme řadu věcí formulovali, tak řada z nich se nedodržuje a to je chyba. A právě třeba jsem vám zmínil i ten stavební zákon, který mě leží na mysli velmi, protože ten nabourává opravdu 20-letý vývoj v České republice a bude velice drahý, byť to nikdo nechce slyšet. Takže to jsou třeba otázky, které bych rád a snažím se jimi i zabývat, protože třeba když se projednával stavební zákon, tak jsem dával určité náměty i poslancům a musím říct, že tam někteří z nich byli velice odvážní při diskuzi a debatě. Takže to je určitě ten moment. No a druhá věc, kterou zdůrazňuji, tak je snaha o to, abychom byli přes 5% a aby občané ne, že nás budou vnímat jako rozhádané. To je pořád zužování se, pořád na to angažmá ve vládě, ano, ne. Ale abychom byli silní, pokud je o programové a hodnotové otázky. Jsem rád, že jste přišel, pane Netolický, a držím vám palce. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A zde, prosím, k Vánocům dostávají všichni protekční hosté takovýto krásný hrníček. No. Tak to je do sbírky vedle toho přívěšku. Dá se na Aukodu prodat za 6 korun. Fakt? Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Naším hostem byl Martin Netolický.